Ahoj děti. Strana nadepsaná I, prázdný obdelník, je zakončena čtvrtým cvičením. Přečtěte. Chvíli počkám. Ano, přečetli jste zadání. Přečti a napiš do řádku. Takže budete opisovat slova do řádku. Takže nejdříve si ho přečtete, opíšete, ještě jednou druhé slovo přečtete, opíšete. Pozor, dodržovat mezery, každé slovo má svůj domeček, takže přerušte video a dejte se do práce, vraťte se, porovnáme si svá řešení. Tak jdeme na to porovnání. Tak na začátku jste přečetli slovo míla. Postupně jste psali slabiky. Míla. Čili po písmenech m i l a. Tak druhé slovo bylo slovo. Lípa. Na slabiky jste si ho rozdělili. Lípa. A postupně jste napsali z písmena. L-I-P-A. Tak, podívejte se, jestli ve slově míla máte čárku. Máte? Výborně. V obou slovech? Fajn. A ve slově lípa. Také vám nechybí čárka. Výborně. Tak já si myslím, že jste úspěšně splnili čtvrté cvičení.